Návštěva keramické a krejčovské dílny nebo koncert přátelství. To je jen nepatrný výčet z opravdu pestrého programu, který si pro své zahraniční přátele připravili občané Lužic. 11 let trvá partnerství mezi obcemi Lužice a IT a i díky společným zážitkům a vzájemným návštěvám své vztahy nadále utužují. Quand on a commencé parce que monsieur Johan, notre maire, était d'origine tchèque et du coup on a voulu faire le partenariat avec Lužice. Všechno to vzniklo tím, že bývalý starosta IT, pan Johan, byl původem Čech i s manželkou, takže v podstatě tam vzniklo to přátelství, hledali vesnici, kterou by se mohli spřátelit a vybrali Lužice. Nous recevons une année et l'autre année nous venons. Donc en fait ça va faire 6 fois que je viens en République tchèque. Vždycky jeden rok hostí oni nás a ten další rok potom hostíme my tady Francouze v Lužicích, takže dohromady už 6krát byla v České republice za trvání partnerství. Letos navštívilo Lužice 31 Francouzů z partnerské obce. Strávili tu příjemný týden plný nových zážitků. Jeden takový je čekal v krejčovské dílně Vladislavy Magdolenové, kde si kroje mohli prohlédnout, vyzkoušet a také si příjemně posedět a pobesedovat u lahodného občerstvení. Já jsem si pro ně dneska připravila nahlédnutí vlastně, jak se říká, pod kroje. Protože vlastně oni vždycky obdivovali kroje oblečené, nastrojené na hody, na vinobraní, ale nikdy neviděli vlastně, jak je to rozložené, že se to dělá od perličky až po ten hotový výrobek, že je to všechno ruční práce a kolik to dá, jaké materiály se používají a podobně, tak spíš takhle a jako překvapení měli obléce do našich podlužáckých krojů. Jaké kroje jste si pro ně připravili? Připravila jsem si pro ně mužácký kroj a vlastně pracovní s třeslavicema. Připravila jsem si pro ženy vdaná žena ve slavnostním kroji a vdaná žena starší, jednoduše a pracovní. Členové klubu česko-francouzského partnerství si kroje pochvalovali a cítili se v nich jako praví Moraváci. Jak se vám líbí česká kultura? Co nového jste se o ní dozvěděli? Pour nous, c'est une découverte, oui, la République tchèque, mais c'est super, c'est vivant, c'est beau, c'est la preuve, nos costumes nous vont très bien. C'est tout ce que je peux vous dire, quoi. J'incite tous les gens à venir visiter la République tchèque, voilà. Oui, nous sommes tombés amoureux de la République tchèque depuis que nous y sommes venus il y a déjà 4 ans. Voilà. C'est un pays super, très bien accueilli, on mange beaucoup, on boit beaucoup, mais c'est super, on adore. Česká kultura je velice živá a hned jsme si ji zamilovali. Jsme tady velice spokojeni a doporučili bychom každému, aby se sem přišel podívat. Poprvé jsme do Česka přijeli před 4 lety a zamilovali jsme si to tady. Především hodně jíme, hodně pijeme, bavíme se. Rozhodně nemáme co vytknout, máme to tady opravdu moc rádi. Co jste společně všechno zažili? Co vám dal klub česko-francouzského partnerství? C'est la première fois que je viens en République tchèque. Donc je découvre le pays. Voilà. Moi, ça fait une dizaine d'années qu'on vient ici, on vient tous les deux ans, c'est super, on visite beaucoup de châteaux, de musées, de caves, c'est vraiment un plaisir. Voilà. Já jsem tady úplně poprvé letos, takže to všechno zatím ještě objevují. Už je to 10 let, co jsem tady byla poprvé, každé 2 roky sem přijedeme, vždycky objevíme nové věci, ať už jsou to muzea nebo jiné sklepy. Zámky a rozhodně to stojí za to, rozhodně máme hodně zážitku. Další zastávkou byla keramická dílna Martiny Mirošové. I v tomto velmi příjemném prostředí čekalo na členy klubu partnerství bohaté občerstvení a především zajímavé aktivity jak pro děti, tak pro dospělé. Chtěli jsme upoutat děti tím, že budou si tady tvořit na památku takovou krásnou placku, kde si otiskli svoji ruku, do toho se vysype sklo a mají napsané svoje jméno. Děti byli hodně akční, takže si ještě přidělávali motýlky a různé jiné malé věci a pro dospělé tady, dospělí si mohli tady točit na kruhu misku, hrnek, co se jim podařilo. Páteční podvečer byl věnován kultuře.
Klub česko-francouzského partnerství si pro své zahraniční přátele připravil komponovaný večer s názvem Koncert přátelství. Že za těch 11 let, co už spolu partnerství udržujeme, tak poznali spoustu lužických občanů, spolků, kamarádů a přátel, a proto jsme zkusili pozvat všechny sem na Liďák, na Lidový dům, aby měli možnost se pozdravit, anebo ti, kteří získávají a hledají odvahu se s nimi seznámit. Přijeli na 7 nocí. Samozřejmě každá tato návštěva začíná slavnostním přivítáním a končí slavnostním rozloučením. A mezi tím jsme připravili, myslím si, že velmi zajímavý a bohatý program. Dnešní koncert přátelství, tak jednou členkou byla Lada Zabloudilová, která je současně členkou klubu česko-francouzského partnerství, a to byl ten moment, kdy, která říkala, že by se chtěli tady ukázat, a tak postupně to všechno připravovali, až vlastně přivezla svoje velmi vážené kolegy, kteří tady vystoupili. No a protože jsme rádi, když tady v Lužicích spolupracujeme s různými spolky, tak naše seniorky přišly v oblečení za první republiky a zopakovali si svoje lázeňské odpoledne. Základ navázání partnerství dalo přátelství rodin Johanů a Pecků. Jak už to tak bývá, při sklence dobrého vína je napadla myšlenka na vzájemnou družbu jejich obcí. Začalo to tím naším přátelstvím s rodákem z Lužic, akademickým malířem Jaroslavem Peckou a jeho manželkou, sochařkou, keramičkou Lídou Peckovou. To byli naši přátelé, protože jsme máme rádi umění, tak jsme se zajeli na ně podívat a najednou se řeklo, no tady je dobré víno, ve Francii je dobré víno, to bychom mohli udělat takzvanou družbu, tenkrát se tomu říkala také družba. Tak to takhle vzniklo, zkontaktoval se starosta, tady ty byli nadšení a v naší obci manžel byl starostou, tak díky také tomu, že byla dobrá komunikace jazyková. Takže se to rozběhlo a v obci Jít, která je v podstatě malá ve srovnání s Lužicemi, ona má pouze 600 obyvatel, a tak lidé byli nadšení, protože v podstatě se toto partnerství rozšířilo jejich obzor, viděli novou kulturu, jiné zvyky tady, když se sem přijelo na hody, tak to měli oči na stopkách, krásné kroje. Zvázalo se potom také přátelství přímo mezi rodinami, jelikož všichni ty návštěvy, u návštěvníci byli ubytováni v rodinách. A i když byla jazyková bariéra, tak to všecko dobré víno, jak francouzské, tak jihomoravské, usnadnilo a rozbíjelo se to opravdu nádherně. A do dneška i po smrti mého manžela všichni vzpomínají, jak jsem jim pomohli otevřít oči a podívat se do světa.